Ještě jednou krásné dopoledne všem přeju. Odblokuj svoji mysl, zablokuj svoje finance, je téma, které bych rád s váma sdílel. Je to jedno z řady témat, kterému se věnujeme i u nás v 6D. Děláme 6D Advisory, jak už jsem měl příležitost říct při panelu 6D Advisory pro české firmy, ale i pro středoevropské firmy, právě v oblasti aplikace nejmodernějších technologií na řešení jejich problémů. Ale víte moc dobře, že vysvětlit dneska ve firmě, co to je blockchain nebo hluboké strojové učení, není jednoduché a jak to zapřáhnout do služeb toho, co firma potřebuje, takže se věnujeme samozřejmě i vzdělávání, které jde ruku v ruce s tím poradenstvím. Všechny ty casey, o kterých třeba dneska budu mluvit, ale tisíce dalších, si můžete přečíst u nás na 6D Hub. 6D Hub je vlastně nějaký portál, kam dáváme novinky ze světa technologií, ale samozřejmě dáváme tam i svůj originální obsah a ty novinky ze světa technologií tam máte i s nějakým naším českým komentářem. A jak už bylo řečeno, měl jsem tu čest, že jsem byl přizván k iniciativě, která se jmenuje Blockchain Czech Blockchain Republic, to je to triko, které mám na sobě s tím logem, které se snaží o to, aby se skutečně nejenom státní správa, ale i biznis v České republice věnoval této skvělé technologii. Pochopil její benefity a zapřáhl ji do služeb toho, co všichni potřebujeme. Ať je zjednodušení styku občana se státní správou a samosprávou, anebo rozmanité biznisové úlohy, kterými se v našich firmách zabýváme. My už úplně bereme jako za běžnou věc, že jsme se přestěhovali do světa internetu informací. Začínáme si všichni zvykat na to, že máme nějaká čidla na sobě, že máme čidla v naší domácnosti a stěhujeme se do internetu věcí. A já nerad sázím něco na budoucnost, protože se většinou pletu, ale myslím si, že do 5 let všichni budeme používat aspoň jednu aplikaci v oblasti internetu hodnot, čili něco, co je dnešní blockchain, nebo co běží na dnešní blockchainu. A co budeme běžně používat v našem životě, v naší práci, anebo v našem podnikání. Dneska, když přijdem do firem a nechám hlasovat, kdo jste slyšeli o blockchainu, kdo víte, co je to blockchain, tak se zvedne, hádejte kolik, zhruba 5% rukou. Když přijdem do banky, tak je to jenom o trošku lepší. Ale víte, jak tyhle ty věci jdou hrozně rychle, exponenciálně nahoru. To, co nám připadlo ještě jako utopie před pár lety, je něco, co dneska nosíme běžně v mobilu a používáme. Co je podle mě to klíčovým, zda se prosadí, anebo proč se prosadí blockchain jako internet hodnot, jsou hodnoty tohoto internetu hodnot, čili values of internet of values. Je jich celá řada, já jsem tady vyjmenoval jenom 6 těch nejběžnějších. Je to pohodlí. Ukážeme si, jak hlasovali vojáci západní Virginie letos v midterm volbách úplně pohodlně přes svůj mobil v těch volbách, které proběhly nedávno. Anonymita, hrozně důležitá věc, která vyřeší řadu věcí, ne všechno, ale vyřeší řadu věcí, které dneska řešíme v oblasti ochrany osobních dat. Bezrizikovost. Celý můj život jsem se zabýval vlastně řízením rizik, protože když jste bankéři, víte, a spousta z vás tady sedí, víte, že vlastně podstatou bankovnictví je řízení rizik. Uvidíme tady některé pro mě fascinující strukturované transakce, které jsou normálně neuvěřitelně háklivé na riziko a proběhly na blockchainu end-to-end a vlastně eliminovali riziko nebo minimalizovali. Jednoduchost je další věc. Věci, které nám dříve třeba v bankovnictví zabrali neuvěřitelný počet dnů generování dokumentace, procesování dokumentace a tak dál, najednou jsou během pár vteřin vyřešeny na předprogramovaném blockchainu. Disintermediace, o té budu mluvit, a samozřejmě cena, protože disintermediace je často spojena s tím, že se vyhnu placení nějaké ceny zprostředkovatelům, ale zároveň, jak jsme se bavili na předchozím panelu, samozřejmě cena blockchainu je nemalá. A pokud nemáme velký scale, pokud spotřebováme velké množství energie, tak pro některé aplikace dokonce může být tenhle ten aspekt kontraproduktivní. Co je pro mě hrozně důležité,
co ta technologie změní ve způsobu, v modelech našeho života, v modelech naší práce, v modelech našeho podnikání. Tím prvním, co jsem vám chtěl ukázat, je nový fenomén, který někdo chytře nazval prosumer. My jsme byli zvyklí dřív, že jsme buď byli konzumenti, konzumer něčeho, třeba energie, anebo producenti něčeho, třeba bankovních služeb nebo prostě náhradních dílů pro automobily. Najednou nové technologie přináší tyhle ty dva světy dohromady a z každého z nás se aspoň v nějaké oblasti života může stát zároveň konzumer i producent. Tady je to typicky vidět na vlastně drobných výrobcích solární energie, kteří vyrábí nejenom pro sebe, ale můžou dodávat do nějaké sítě, do nějakého gridu. Hezkým, krásným příkladem je americká platforma blockchainová LO3, je to Brooklyn Microgrid, kde drobní výrobci solární energie přes blockchain si vlastně zprostředkovávají energii mezi sebou, čili je to jakási tradingová platforma, která běží na tom, co tady zmiňoval Alex, na vlastně blockchainové platformě Ethereum. Není to jediné místo na světě, ten Brooklyn Microgrid, kde běží tahle ta věc. Najdeme už na světě víc takovýchto míst a mnozí, kteří znáte třeba český Nano Energies, kteří teď působí, myslím, v Lichtenštejnsku a Petra Rokůska, tak víte, že kutá velmi poctivě na něčem podobném a asi to bude nabízet i zde v Evropě. To byl první fenomén, prosumer. Druhý fenomén je disintermediace na druhou. Sotva jsme si zvykli, že Airbnb a Uber a další vlastně odstraňují nějaký mezičlánky, které jsme měli mezi sebou jako mezi uživatelem taxislužby a řidičem, nebo mezi majitelem nějakého hotelu, penzionu nebo bytu a mezi mnou, který to užívám, a vstoupili tam Uber, Airbnb a další, tak najednou zjišťujeme, že i oni se můžou stát předmětem disrupce nebo disintermediace. Když se dneska bavíte vlastně s vedením Airbnb a začnete o blockchainu, tak poznáte na jejich mimoverbální komunikaci, jak vidí v blockchainu vlastně něco, co i je, tu jejich roli, kterou dneska hrají, jak ten blockchain to bude moct umět nahradit. A takovýchhle příkladů už dneska můžeme nacházet v našem biznisu a v těch spotřebních modelech spoustu. Fascinující je, co blockchain nabídne v oblasti hudby, zábavy, všude všeho, kde jsou nějaká autorská práva, je tam nějaký umělec, je tam nějaký label, který věci vydává. Blockchain je fantastická platforma na to, abychom si vlastně za pár halířů zaplatili nějakou písničku a blockchain už rozhodí vlastně ten výnos z toho mezi všechny, kteří se na tom produktu podíleli. Velmi jednoduše, velmi bezpečně a víte, co dneska, jaké jsou obrovské transakční náklady, které zmiňuje ten Ronald Coase, které jsme viděli v té první prezentaci, jak se dají krásně vyřešit vlastně blockchainovou technologii velmi strukturované věci spojené s velkými transakčními náklady. Tohle je něco, co asi znáte, to je vývoj výnosu v hudebním průmyslu. Vidíte, jak tam někdy v roce 77, jak docházelo k disrupci, že ty vlastní cívkáče byly nahrazeny vinylem, potom kazeťáky, tady vidíte, jak ta disrupce vždycky disruptuje tu předchozí technologii. Pak tam přišly kompaktní disky, ty labely byly na svém píku, na svém vrcholu a neslyšeli na varování, že internet, Spotify a iTunes prostě zdestruuje totálně tenhle ten obchodní model, k čemuž dramaticky došlo. A co je zajímavé, tam nakonec teďka budeme asi za nějakou krátkou dobu doplňovat i vliv blockchainu, který vlastně nahradí možná to, na co jsme dneska zvykli, na Spotify a na další úspěšné modely. Dochází v oblasti sdílení vlastně k disrupci na druhou. Jo, tohle všechno je vlastně nějaká disrupce na druhou. Uber sám pracuje na své disrupci, ten svůj obchodní model zničí. Dneska v Pittsburghu se můžete svést v samořídících autech, v jeho samořídící flotile, ale to není to podstatné tady pro to dnešní povídání. Důležité je, že sotva jsme si zvykli na to, že něco nastoupilo, nějaký nový model na bázi nějaké technologie jako ten disruptivní, tak on sám může být disruptován. A blockchain je ten velký disruptor. Jo, blockchain se stane velkým disruptorem řady poměrně historicky nových biznisových modelů. Já vidím zhruba
Kolik jich tady je? 2, 4, 6, 7 oblastí, kde už dneska jsou pro mě fascinující use cases toho, jak se dá blockchain skutečně využít, kde nám může přinést ty benefity, které jsem tam stručně zmínil. Je to oblast mobility. Jsem přesvědčen, že právě sdílená ekonomika, shared economy třeba v oblasti sdílení aut nebo kol nebo čehokoliv, bude fungovat do obrovské míry ve světě a masově na blockchainové technologii. Hlasování, ukážu vám aspoň dva hezké příklady hlasování už, masového velkého hlasování, které proběhly na blockchainu. Oblast zdraví, která je velmi citlivá, jsou to osobní údaje, sdílíme je s někým, myslím si, že zde se bude uplatňovat blockchain velmi zásadně. E-government je jasný, energy už jsem zmínil, umění jsem zmínil a real estate. Už známe i v Česku docela hezké, nebo jsou připravovány hezké aplikace blockchainové na investice do real estate, ale myslím si, že i v oblasti sdílené ekonomiky pro bydlení, housing, lomítko real estate, je blockchain fantastickou platformou, kde ho asi uvidíme a možná to je ten, o kterém proroku už za 5 let na něm všichni budeme. Tak, teďka tady máme první hlasovátko pro vás. Je tam otázka, kde uvidíme první opravdu masové využití blockchainu. A 6 možností můžete volit, volby, energetika, sdílení aut, i zdravotnictví, bankovnictví, investice, reality, bydlení. Nic tam nejede? Tak poprosím režii, aspoň aby nám dala nějaký pokyn. Co s tím? Dostávám technickou poznámku už o čas, o krátky, tak uvidíme, jestli tam něco pojede. Když to nepůjde elektronicky, uděláme to rukou. Jo? Ano. Nefunguje to. Tak pojďme to udělat. Já to vrátím. Pojďme zvedat ruky. Tak, kde opravdu uvidíme první opravdu masové využití blockchainu? Můžete hlasovat i víckrát, můžete hlasovat klidně pro 1, 2, 3 otázky. Takže volby. Uvidíme tam masové využití blockchainu? Jo, tak vidíte sami, když se rozhlídnete. Už to jde, tak hlasujte elektronicky, super. Tak super. Vítězem jasným je bankovnictví, investice. Na druhém místě volby, hlasování, car sharing, energetika, real estate, reality, bydlení. Super, moc děkuju. Ještě jsem tam měl 2 možnosti, ale ono to neumí schroustat víc než 6 otázek, takže tam byla ještě jedna možnost odpovědi jinde. Kdo si myslíte, že ještě někde jinde, že jsem to tam nevyjmenoval? Řekněte na hlas, co? Jo, jasný. A poslední možnost zněla nikde. Kdo si myslíte, že nikde? Nikdo, super, tak už jsme aspoň naladěni na to, že k tomu skutečně dojde. Tak, vy jste teďka hlasovali, tak já vám řeknu to slíbený, co se mně hrozně líbilo v loňském roce. Hlasování na rock'n'rollové síni slávy. Jo? Rock'n'rollová síň slávy, hlasování proběhlo elektronicky i předloni a předpředloni, ale bylo to hacknutý. Bylo to kompromitovaný. Takže loni se rozhodli, že ta rock'n'rollová síň slávy, že spojí síly s Voutem, to je technologická společnost Voutem, a udělali hlasování na blockchainu. Hlasovali 2 miliony lidí ve 100 zemích světa a 60% z nich hlasovalo na mobilu. To je super, jako jo, to je super. Ta technologie je samozřejmě, ten blockchain je trošku vypadá jako jinak,
než jak jsme na něho zvykli třeba z kryptoměn. Ten technologický stack má zhruba 4 struktury. Ta první struktura je nějaká síť, to byla Amazonní síť, tady tohleto hlasování. Ta druhá vrstva, to je vlastně vrstva na definování konsenzu, to byl Tendermint. Třetí vrstva už je aplikační vrstva té technologické společnosti Votem a ta poslední vrstva je user interface, ten uživatelský interface. Proběhlo to velmi úspěšně a Votem má velké ambice. Chce si po této hezké zkušenosti skočit do těch zemí, kde legislativa už umožňuje tady to elektronické hlasování. Víte, že jsou některé legislativy, myslím, že to je Německo stále, které přímo zapovídá takovou tu možnost, jo? Ale jsou některé země, které mají legislativu, která vysloveně ponouká k tomu, není to jenom Estonsko, které dokonce vyžaduje povinnou účast, což nahrává elektronickým volbám. A třeba Austrálie dokonce, myslím, pokutuje voliče, kteří nejdou volit. Ale nemusíme jít do rock'n'rollové síně slávy. Teď ty midterm volby před pár týdny, jo, do kongresu. Před pár týdny do kongresu, tak to nebyl guvernér, ale myslím státní sekretář západní Virginie, bývalý voják, se spojil s jedním venture kapitalistou a udělali možnost, že na blockchainu přes mobil mohli hlasovat vojáci, kteří slouží v zámoří a občané západní Virginie sloužící v zámoří. Jo? Tak prošlo to úplně nějak jako nepozorovaně, pořád jsme mluvili o tom, jestli teda Američani volili nějak překvapivě nebo ne, ale co mě na tom se nejvíc líbilo na těch volbách, že už část občanů amerických a nemala volila vlastně na mobilní aplikaci, kterou napojili potom na blockchain a ta aplikace se jmenovala Votes a ten politik se jmenuje McWarren. Takže fajn ukázka, někdo to teďka a rozhořela se diskuse, přece jenom v Americe. Tak první diskuse se rozhořela o tom, jestli to z kvalitní volby, že tam budeme volit ti, co by normálně byli líní jít do té volební místnosti, nebo co nemůžou. Tak tam se ukazuje, že asi ta účast je o něco vyšší. Ti Estonci, co dneska volí elektronicky, tak řada z nich už tam volí, myslím, 26-27% lidí už elektronicky a pár procent z nich říká, že by jinak nebyli šli volit. Takže přece jenom ta účast je vyšší, tak to byla ta první diskuse. Je otázka, jestli teda masová účast ve volbách zkvalitňuje demokracii nebo ne. Možná, kdybychom se podívali na volby v roce 1946 v Česku nebo 1933 v Německu, tak když bychom řekli, že ta velká volební účast ne vždycky prospívá demokracii, a to je jiná story. Druhá diskuse se rozběhla právě na tom, jestli už blockchain, tenhle ten blockchain, jak ho známe dneska, je to, co se skutečně masově uplatní ve volebních systémech, nebo jestli bude muset čekat na nějaký blockchain plus, na nějakou vyspělejší technologii. A pojďme k těm financím. Začnu krypto a hnedka tam dávám otázku currency. Jsou to vlastně těch 1400, nebo kolik jich dneska je, že to kolísá, ale je to zhruba 1400 kryptoměn, už ve světě jsou to vlastně měny, když už jsme si to naučili používat měny. Normálně definičním znakem měny je univerzálnost, to znamená, můžu s tím zaplatit kdekoliv, všichni to akceptují a nikdo se nediví, je to třeba vynucený zákonem, nebo je to zvyklost, to je jiná story, ale prostě musí to být univerzální platidlo. Což asi zatím kryptoměny nejsou. Musí to uchovávat hodnotu. A nějakou hodnotu asi Bitcoin uchovává, ale čtyřnásobný, pětinásobný propad prostě není uchování hodnoty, jo, proti dolaru. A musí to být stabilní účetní jednotka, abychom ji fakt používali spokojeně a uspokojivě, abychom ji používali skutečně jako nějaké měřítko, nějaký hodnot, což samozřejmě zatím kryptoměny také nejsou. Ale tyhle ty tři moje výhrady jako centrálního bankéře vůči tomu, že vlastně kryptoměny nejsou měnami, neznamenají, že říkám, že by měly zmizet ze světa. Oni plní totiž specifickou nějakou potřebu lidí, jo? Nějaké kryptokomunity, kryptokomunita, která chce mít aktiva a dokonce i platidlo, byť takové volatilní platidlo, do kterého nekecá centrální autorita. Jo? To je jakási zvláštní potřeba, nebo i pochopitelná, nebýt závislý na centrální autoritě, která je pro mě netransparentní
a neumí skládat účty. Jo? My jsme v centrální bance v ČNB, když vždycky byla Spartakiáda guvernéru v Bazileji v Bisce, tak jsme neustále mluvili, jak pracovat s transparentností a s accountability, s tím skládáním účtu. Jo? A tady vlastně část nás lidí jako utíká i do toho světa těch kryptoměn, protože nechce být jenom závislá na tom velkém bratrovi, který není transparentní a neumí pořádně skládat účty. Tak nicméně je to fenomén obrovský, s kterým se budeme setkávat dál. Kryptoměny, ale co je zajímavé, a já se za chvilku se k tomu dostanu, a abych vám nenapovídal, tak pojďme prvně udělat druhý hlasování. Dočkáme se kryptoměny, která bude naplňovat znaky měny. Jo? Dočkáme se kryptoměny, která bude naplňovat znaky měny. Ano a brzy, ne nikdy, ano, ale počkáme si. A není proto vlastně důvod, abychom něco takového chtěli, protože kryptoměna plní úplně jiné potřeby člověka a ne to, aby to byla měna v pravém slova smyslu. Tak zajímavý, že se zamodrali všechny čtyři, tak u toho Dčka jsem byl zvědavý, fajn, díky za to. Tak, nejvíce tady optimistů, ano, říká, že 40% z nás si myslí, že přijde kryptoměna, která bude se blížit k těm třem definičním, nebo může jich být víc znaků měny. A Cčko, ano, dojde k tomu taky, jsou taky optimisti a říkají, že ještě chvilku si počkáme. Díky moc za to hlasování. Zatím to s těma kryptoměnama trošku vypadalo, jak v 1620, 1630 ta tulipánová horečka v Holandsku, na kterou naletěl i Rembrandt a přišel o celý Mailand. Prostě ty jeden tulipánová cibulka se vyměňovala za dům v Amsterdamu. Co je zajímavé, že ta horečka tulipánová prostě vyprchala, zrujnovala spoustu lidí, ale ze spoustu lidí nadělala milionáře. Ti milionáři byli ti, co z toho zavčas vyskočili, jo, než vám to spadne čtyřikrát dolů. A ta tulipánová horečka, čili jakoby, řekl bych, ty cibulky jako assets, jako aktivum zmizelo, ale zůstaly tady tulipány. Jo? Najednou v Turecku a všude jinde se začaly pěstovat tulipány, máme je dodnes. Po těch kryptoměnách, já si myslím, že zůstanou kryptoměny, ale zůstane hlavně tady ta super technologie blockchainu. Takže ta story může být v něčem možná podobná, uvidíme. Nicméně, ano, svět kryptoměn nebo svět těch různých coinů se hrne, rozkračuje hodně do toho, na co jsme zvykli od normálních měn. Tak asi si vzpomínáte v roce 2016 s velkým halasem Deutsche Bank, Santander, UBS, Mellon, šest velkých bank, které se spojili s jedním Clearmatics, myslím, startupem, tak řekli, že do konce letošního roku 2018 vydají ten utility settlement coin, který bude mít verze různý, měnový, dolarovou, eurovou, librovou, švýcarský frank a tak dál. A hlavně, že to bude jako teda ale kryptoměna navázaná vlastně na pasiva v bilanci centrálních bank, jinými slovy navázaná na oficiální měny nějakým způsobem. Nevím, je tam víc tajemství kolem toho, jo? Je tam víc tajemství než zatím faktu, všichni jsme na to zvědaví, má to být do konce letošního roku, už se teda to blíží, ten konec roku, jestli o tom někdo víte víc než já, tak mě to řekněte, nebo potom si to můžeme říct, ale je to jeden velkých pokusů těch tučných koček bankovních vstoupit do tohoto světa. Samozřejmě se ozývají velké i obavy, z kryptokomunity, říkají to ti banksters, oni neříkají bankers, oni říkají banksters. Ti banksters nám začali něco kradou, co patřilo nám v tom anarchosvětě, v tom světě svobody. Ti banksteři nám kradou ten náš svět. Samozřejmě je to zajímavý hybridní pokus a možná, že tohleto bude cesta, jak mít jednoduchý jako kryptoměny na blockchainu, které budou přitom naplňovat znaky měn. Nejde jenom o utility settlement coin, který není na světě, ale vy víte, že Goldman Sachs, další velký kocour a často kontroverzní a často i nenáviděný, Goldman Sachs teď v letošním roce vlastně vydali ten dollar coin, jo? Dollar coin, kde vaše těžařské zařízení, jo?
jsou k ničemu, protože vy nemůžete těžit tu měnu a tak si ji získat, vy ji můžete jenom koupit za dolar, jo, v paritě. Čili drží to paritu a vlastně se to chová jak dolar a je to nějaký hybrid, nějaký průnik jako mezi tím světem kryptoměn a světem oficiálně. Takže dolar coin, USD je na světě, už žije, můžete ho sledovat, stojí za tím Goldmani a Circle, je taková společnost, která tam byla založena. Co se mně hrozně líbí v bankovnictví, jsou využití blockchainu na strukturované transakce, na smart kontrakty a na oblast investic. A ukážu vám něco, co mě stále fascinuje, co je trošku starší nějaký case a nějaký novější case. Tak tohle jsme sledovali u nás v 6D na podzim předloňského roku úplně s otevřenýma očima. Spousta z vás bankéřů ví, co je pro nás trade finance operace, to je noční můra. Protože je to velmi strukturovaná záležitost, je to přeshraniční pohyb zboží, přeshraniční pohyb velkých dokumentů a přeshraniční pohyb peněz. Všechno musíte synchronizovat, všechno musíte rekonciliovat, u všeho musí být nějaká trusted authority a je to šíleně náchylný na podvody, šíleně náchylný na chyby, je to šíleně náchylný na, nebo je to hrozně pracný, zdlouhavý a je to drahý. Jo? A trvá to dokumentaci vyrobit, předávat si, procesovat to všechno, slaďovat to, je šílená noční můra. Proto to máme by bankéři rádi, protože jsme na tom vydělávali, protože jsme to uměli dělat. Jedna tradingová společnost americká s bavlnou vyvezla bavlnu na podzim předloňského roku do Číny, z Ameriky do Číny a najala si Wells Fargo, americkou banku a Commonwealth Bank of Australia, aby celou tu operaci udělali na blockchainu. A ona skutečně end-to-end v pořádku a fajn proběhla na blockchainu. Fantastická pro mě, naprosto fascinující záležitost, protože vím, jaký hrozně složitý, těžký, náchylný na chyby v obsah uměl blockchain schroustat. Sami tehdy ti autoři říkali, ještě to potrvá, než to zmasoví, ale už jsme přece jenom 2 roky od toho dál a začíná se to stávat běžnějším využitím a přesně to je pro mě ta oblast, kde to přináší obrovský benefity. Potom Commonwealth Bank, ta samá, australská, byla najata Světovou bankou, World Bank. Ta je docela inovativní, byla první, kdo kdysi vydal e-bondy, ne na blockchainu, to bylo, myslím, v roce 2001, vydali bondy elektronicky, ale paralelně papírový. Ale Světová banka si letos najala v létě, v srpnu, tady tu australskou banku, aby na blockchainu udělala emisi bondů. Proběhlo to na Microsoftím cloudové teda službě, plného platformě, a byla to první vlastně světová emise bondů. Zase, co je ten benefit? Vydávání bondů, zase bankéři víte, jak je to složitý, je to, než zpracujete dokumentaci, zprocesujete, jak je to složitý ten placement, vyrejzovat ty peníze, trading, čili obchodování s těmi bondy až po ukončení jejich života. A samozřejmě nějaký úroky, které z toho jdou. Či neuvěřitelně strukturovaná, papírová, složitá operace, kterou Commonwealth Bank pro Světovou banku udělala na blockchainu letos. A ta Commonwealth Bank je mě blízká, protože to je taková australská spořka. Ona byla založena v roce 1911 a pro rodiny a pro běžný retailový jako klienty. Takže něco, co se podobá spořce nebo RST. A to mě navádí už k poslední věci, která se mě hrozně líbila. Teď nedávno, před pár týdny, Asfinag emitoval bondy. Asfinag znáte, když jedete v Rakousku po dálnici, tak jedete po dálnici, kterou asi postavil Asfinag, ale každopádně ji provozuje jako komerční provozovatel, vybírá tam nějaký peníze. A Asfinag je často na kapitálových trzích, zvedá peníze. A Asfinag se domluvil s Erste a Erste vytvořila otevřenou blockchainovou platformu, otevřenou pro jiné platformy a jiné banky a na té blockchainové platformě vydali něco, čemu se říká v Německu Schuldscheinverleihen, to je jako dluhopisový financování, a Darlehen, Schuldscheindarlehen. A Erste k tomu využila Linuxovou platformu a vlastně přednedávnem emitovali třem prvotním upisovatelům
tady tyhle ty dluhopisy. Jako jsem rád, že banka, kde jsem strávil 17 roků, Erste, proto říkám, že mi to blízký, jako který tam v té spořce a Erste fungoval, a tradiční 200 let stará banka je otevřená jako technologiím a ukazuje to zase ten shift, ten posun toho, té naší mysli. To, po čem jsem volal úplně na začátku v tom názvu toho celého příspěvku. Tak vám přeju, abyste taky odblokovali svůj mysl, otevřeli se novým technologiím, přemýšleli, jak je můžete zapřáhnout do svých vlastních služeb a přitom vám přeju hodně štěstí a děkuju vám moc za pozornost a jsem připraven na dotazy. Díky. Tak, děkuji Pavlovi za krásnou prezentaci. Doufám, že jsme se všichni odblokovali při ní. A nyní zase prostor pro několik otázek, takže v tuto chvíli, jestliže máte jakékoliv otázky z publika, tak se prosím tažte, pakliže se tázat nikdo nechce z publika, tak přečtu otázky, které tady přistály v aplikaci. Takže začneme třetí. Já bych vlastně skoro zopakoval tu otázku, kterou jsem měl jako první, protože pořád je, hovoříme o blockchainu a pořád hovoříme o finančních transakcích. A my jsme dřív měli něco, čemu jsme říkali hotovost. To znamená, přišel jsem do hospody, zaplatil jsem a nikdo se mi neptal. A já pořád nevím, jak to s náma ten systém myslí do budoucnosti, protože tady prostě ta situace, že bych mohl anonymně zaplatit, prostě neexistuje. Neexistuje. Protože vy jako provozovatel toho blockchainu jste povinen vždy autoritě státní ten blockchain poskytnout. Jak na to ten koncový zákazník bude reagovat? Neví o tom. On o tom zatím neví. A když se to doví, bude ho muset používat už, protože už bude pozdě. Jak se s tímhletím chceme vyrovnat? Že vlastně zmizí anonymita jakékoliv transakce? Já nevím, to je civilizační spíš dotaz. Těžko se mě o tom spekuluje, hodně o tom přemýšlím a neumím na to dobře odpovědět. Jsou země dneska sleduje, máme čísla. Známe čísla, jak se vyvíjí hotovost, bezhotovost v řadě zemí, díváme se na Skandinávii, na Švédsko, ona ta bezhotovost ve Švédsku je dána tím, že je to hrozně řídký osídlení, takže vy tam nenajdete bankomat. Tak ti lidi jsou hodně závislí vlastně na té bezhotovosti. Myslím, že o tom bude dneska hodně mluvit Mojmír Hampl, jak ho znám, protože jsem ho slyšel o těch věcech hodně vyprávět, takže vám asi k tomu řekne. Já nevím, jak se... Já, když se říká dneska cashless economy, tak já říkám, nemluvíme o cashless, ale less cash. Jo? Less cash, jako, což je fajn. A já si myslím, já mám rád, když mají lidi na výběr. Takže si myslím, že bude super, když vedle sebe budou koexistovat všechny možnosti. Včetně hotovosti, protože někdo jí má rád kvůli té svobodě. Když vedle sebe budou vysílat kryptoměny, protože zase je někdo má rád díky té svobodě, když budou existovat nějaké stablecoiny, jak to ukazoval Alex, to znamená něco, co sice běží na blockchainu, ale už je stabilní jak a když budou existovat vlastně elektronické peníze jako fiat, jako ta oficiální měna. To asi si všichni tak nějak si říkáme, to je fajn, budu mít volbu. Jestli do toho zasáhne dramaticky regulace nebo ne, to už je otázka nějakých politických jako věcí, rizik a tam se vám těžko predikuje, tam můžete jenom spekulovat. Já netuším, kam se vyvine to přemýšlení zejména té naší části světa, čili Amerika nebo ten euroatlantická ty společenství v tomhletom. Nevím, kam půjdou Číňani, to bude zajímavé taky sledovat. Tam si myslím, že to spíš půjde velkou centralizaci a že tam spíš bude ta cashless, ale je to zase jenom moje spekulace. Tak nějaký Děkuji. Další dotaz z publika, dámy a pánové. Tak já přečtu s dovolením, tak dáme přednost ještě jedné otázce z publika. Dobrý den, já bych měl jenom dotaz. Konkrétně, jaký typ blockchainu uvažujete využití pro
v podstatě implementaci do e-governmentu a podobně. Aktuálně tady máme asi nejpoužívanější Ethereum, Hyperledger a podobně, že těch technologií na trhu je víc, která se vám proto zdá nejvhodnější. Ten Asfinag R jste použili Hyperledger a úspěšně a byla tam spokojenost. Ethereum má dneska, myslím, víc než 50% podíl na tom trhu těch blockchainových platform. A tak to ukazuje trošku cestu, když se podíváte na ten žebříček toho market share, tak asi co se člověk zamyslí, proč to tak je, což je dobrý. Navíc už tam vznikala nějaká scale, což je taky dobrý, i z hlediska nákladů. Tak zase nechci spekulovat, ale ten žebříček vidíme a i rozumíme tomu, proč to je Ethereum, rozumíme, proč si Erste a Sfinax zvolili Hyperledger a takhle bychom jako mohli dál. Kde to bude za tři roky, to bych fakt spekuloval teďka. Tak přečtu teď s dovolením jednu otázku, která přišla do aplikace. Za jakých podmínek by centrální banky uvažovaly o tom, že by nakupovaly do rezerv kryptoměny, což je pádná otázka na bývalého centrálního bankéře? Já si myslím, že to nebudou dělat jako v žádném případě, pokud se z těch kryptoměn nestane úplně jako něco jiného, pokud to nebude skutečně stabilní aktivum. Centrální banky nesou velkou politickou odpovědnost za svý devizový rezervy, co si budem říkat, že jo, tady v sousedství bedlivě vážíte, skutečně ta pravidla uvnitř centrálních bank jsou přísná, do čeho jít, jaký je mix těch měn, jak se případně jako zajišťovat. A za první, zatím je to tak malinká věc, jo, to je neuvěřitelné. Podívejte se na poměr denních transakcí na oficiálních měnách a na kryptoměnách. To jsou řády, to je x nul, to je obrovský rozdíl. Potom je tam ta volatilita, která znemožňuje to, aby centrální banky tuhletu věc měly. A ty hybridní věci si myslím, že není potřeba, aby do nich centrální banka investovala, protože načkupovat dolar coin, jo, když můžu mít dolar v devizových rezervách, protože to je spojená nádoba vlastně. Další otázka, která tady přistála, je a má hodně lajků, je podle vás důvěryhodný blockchain, který není decentralizovaný, tedy například spravovaný bankou, nevytrácí se tím jeho hlavní výhody, permissionless, necenzurovatelnost? Ano, tohle je super otázka, o tom budou vznikat podle mě spojené hybridní modely, že se vzdáme prostě nějakého jednoho benefitu a stejně, když budeme používat bankovní blockchain, tak tam bude ta nějaká trusted authority za ním, a to je ta banka. To je to, čemu jsme se chtěli ale blockchainu vyhnout, takže tady vidíte ten rozměr. Ale budeme vědět, že to jsou dva světy a každý má nějaké svoje specifika. Co je zajímavé, že nicméně blockchain zároveň může být platformou nebo technologií, která nás bude chránit před velkým bratrem. Jo? MIT nedávno vyvinula blockchainovou aplikaci, která nás bude, nebo která nás může chránit před tím, jak se pracuje s našimi daty, když si o ně zažádá policie nebo prokurátor třeba. Jo? Protože ty data policie moje dostane, jenom když se zaváže k tomu, že potom ten pohyb těch mých dat po nějaké době dá prostě na blockchain, takže já se tam můžu podívat, můžem si to tam trackovat, jo, všichni vidíme na stejné věci. Takže zajímavý, jak tady vznikají teďka zajímavý vlastně poměry mezi stát, blockchain, banka, blockchain a jak se ty poměry vlastně točí při různých typech aplikací. Poslední dotaz, ať už tedy z publika, nebo tak já nevidím žádnou ruku hore. Tudíž ten dotaz zní, a zmiňovali jsme tady Mojmíra Hampla, který vystoupí v té odpolední části, to znamená končícího viceguvernéra České národní banky. Česká národní banka razí, co se týče kryptoměn a dalších novot, postoj nepomáhat, ale neškodit. Změní se názor, co děláme v tomto směru? Zase spekuluji za někoho jiného, ale slyšel jsem centrální bankéře a zdědili to trošku od nás. Mně se taky nechtělo nikdy regulovat kampeličky. Jo? To jsme se bránili a já jsem se ubránil. Ti nástupci moji už se neubránili a pojišťovny taky.
Když něco regulujete, máte za to odpovědnost. Jo? A to je velmi nepříjemná věc, když zároveň odpovídáte za stabilitu měny, když jste regulátor. Takže dneska centrální banka razí, to konstatuju, Mojmír vám zase něco k tomu odpoledne určitě řekne, razí cestu fajn, my jsme velmi liberální, ať to existuje, funguje, to je dobrá zpráva, protože kryptokomunita se dneska bojí právě, že regulace zakáže kryptoměny, že ti banksters si to vynutí přes regulátory, tu konkurenci svoji. Ale zároveň říká, čili ano, nebránit, ale nebudem to regulovat, ale zároveň je to věc, která běží vedle nás. Nechceme s tím nic mít společného, jako v žádným jako případě. Není to pro nás zatím ani měnový fenomén. Jo, to je tak malý niž, že prostě to nehraje žádnou roli dneska v platebním styku. Ta masa je naprosto zanedbatelná, takže zatím asi ten postoj centrální banky je správný. Za 10 let? Nevím. Fakt nevím. Tak uvidíme, jak tomu bude za 10 let. Já každopádně moc děkuji panu Kysilkovi za to, že... Díky. Děkuji.